Být oporou pro děti a zejména mládeži. Takový cíl si klade nízkoprahový klub Bunkr, který začal fungovat v Novém Bohumíně. Zařízení má ve městě doplnit doposud chybějící článek v různorodosti aktivit zaměřených právě na mladou generaci. Bunkr si našel místo stylově skoro v podzemí v prostorách bývalého klubu Krtek na Masarykově základní škole. Do života vykročil v úterý 3. listopadu odpoledne. Se zázemím o několika desítkách metrů čtverečních mají v bunkru velké plány. Provozovat jej bude stejnojmenné občanské sdružení, které má podobný klub už 6 let v Třinci. Cílovou skupinou jeho bohumínské obdoby budou děti a mládež ve věku od 13 do 20 let. Určitě se jim budeme snažit nabídnout hudební aktivity, to znamená, že třeba budeme učit zpívat, jakoby nějaký takový hip-hop, nebo tancovat. Budeme se snažit určitě vycházet k tomu, aby se tady cítili dobře, aby tady dělali to, co mají rádi a určitě od toho se odpíchneme. Nízkoprahové zařízení jako takové má určitý preventivní charakter, tudíž by měl vést k tomu, aby ti lidé se k tomu neměli nějaký víceméně sklon, tudíž budeme se snažit dělat nějaké besedy, přednášky, nejenom co se týče alkoholu, ale vůbec všeobecně návykových látek a veskrze patologických jevů. Mládež nebude muset v klubu vyplňovat žádné přihlášky a ani uvádět pravé jméno. Anonymita je totiž jedním z hlavních pilířů nízkoprahového zařízení. Bunkr funguje na ryze dobrovolné bázi a drtivá většina tamních aktivit bude bezplatná. Jedním z prvních teenagerů, kteří sem zavítali, byl 18letý Erich Kremer a jeho představa. Určitě, aby se tady sešla dobrá cílová skupina dobrých lidí, kteří by se tady bavili, mohli by si dobře pokecat. Prostě hlavně, aby tady byla sranda, plno her, protože v Bohumíně je toho strašně málo, takže určitě je něco takového potřeba, takže je dobře, že tady to zařízení vzniklo. Bunkr chce prolomit ledy a zbavit mládež pasivity k dění kolem sebe. Nabídne rovněž pomocnou ruku v krizových situacích a navede teenagery na místa, kde najdou pomoc. Odborníci vznik takového zařízení vítají. Vítám vznik takového bunkru, prostoru, kde se můžou vlastně vyskytovat mladí lidé ve věku od puberty a dál do dospívání, do dospělosti. Potřebují svoje soukromí, potřebují spolu mluvit, potkávat se. Určitě je to i prostor, kde to bude o důvěře, o nějakém volném čase, a pokud to bude v těch zdravých možnostech, aby nedocházelo k problémům, tak to je to nejlepší pro ně. Dveře bunkru se budou mladým otevírat v úterý, ve čtvrtek a v pátek vždy od 2:30 odpoledne do 7 večer. Město na vznik a fungování klubu letos přispěje více než 70 000 korunami. V letech 2010 a 2011 převezme financování Moravskoslezský kraj prostřednictvím peněz z evropských fondů. Projekt uspěl s žádostí o podporu.